Dobrý den, my mladí, milí a trošku naivní Windowsáci. Já se jmenuji Brulman Výhul a jsem tu tady pro vás, abych vám vysvětlil, nebo tak možná navnadil přechodu na okna, z oken na tučňáka. Tak. Když se můžete podívat, je to prostě plocha, jo. Tohle, jak se všimnete, Ubuntu, doví, jak se to čte, a být dobrá Čecha, a to ještě lepší Angličanka. A tohle se, řekněme, start zase, tady zase zadeš to hledáš, tady se ti ukáže tohle, no. To je něco jako prostě lišta, jo. Hážeš si sem prostě nějaký píčoviny. A řekněme, takový ty hlavní krávoviny, to se musí nechat. Ty jsou tady dobře vlastně propojený. To znamená, že když já si otevřu, řekněme, tady ten hudební přehrávač, jak vidíte, jmenuje se Rhythmbox. Jo, dám si to takhle přes celý. Jo, když se přes celý nedám, tak stejně tady, jo, chápete. Jo. Tohle třeba, jak se vidíte, jak se mi to vlní, jo. Tam za chvilku vysvětlím, no. Pustím si tam muziku, teda. Kde zavřu to. Vy tu muziku neslyšíte, protože mám tady nahrávání z jinačí vlastně zvukové karty, mám 2. Ale když se podíváte, jo, je to tady všechno, krásně. Víš, Rhythmbox. Až teď se mi vlastně zavřel, jo. No a pokud jste si všimli vlastně, jak se to vlní, tak řekněme, že Linux je daných na balíčkách. Ty balíčky jsou mezi sebou propojeny. To znamená, že máš vlastně nějaký Linuxový jádro, jo, a kdyby tam nebyl nějaký grafický server, prostě grafický prostředí, tak řekněme, že bys všechno musel psat v příkazovém řádku. No, ale existují GNOME, kde a baraký prostě ty grafický servery pro Linux. No a Ubuntu, prostě budeme tomu říkat Ubuntu, tak vlastně má vlastní. Říká si Unity. To zase Ubuntu. No, ale tak prostě Unity. Unity je postavený vlastně na GNOME a na vše možný a je taky vlastně na Compisu. Compis, tak. Vidíte, tady máte centrum nastavení Ubuntu, tady dáš Compis. Jo. Teď si to. Okení a kompozitní manažer. Jo, to je jedno. No a tady se právě nastavíš nějaký ty ptákoviny, jo. Nejvíc dětská vás asi bude zajímat to, že vlastně klasický Windows má z základu prostě plochy, až víc. Protože když tam uděláš bordel, tak pak můžeš vlastně mezi těma přepínat. No a jelikož vás mohlo zajímat jak, tak buď to děláš takhle. Já jsem to nastavil prostě na klávesový strkatky. Jo. A nebo takovýmhle krásným vlastně prostředím virtuálním. Je to kostka, samozřejmě, že jo. Se můžeš nastavit, že to může být kulička. Jo. Máš všechno tady prostě. Jo. Je v tom, že prostě Linux je otevřený, můžeš si s ním cokoliv dělat. Takže vždycky něco chceš, tak prostě jenom co chci. A když si na internetu co chceš, a v internetu poradí, anebo většinou tady ty základní krávoviny, co lidi potřebují vědět, tak už to všechno má vlastně ten Linux. Jinak třeba já teďka se snažím rozchodit tohle. Jo. Chtěl jsem prostě nějaký plugin, který by mi pouštěl rádio tady. No nic, to je synchronizační server, který jsem si vypnul. Kurva. No. A když tam dám třeba to blbý, co nedělá, proč to nic nedělá, dám Drum Bass. Prostě je to divný, jo. A na to se nedívejte, já to klidně ukončím. A potom to se někdy to... No ta aplikace je prostě sekla, jestli jste si všimli, že jo. Nevím, no. Tu aplikaci jsem si dal včera.
Začíná mě srát. No. Ale je to tak samé jako u Windowsu, že jo, jak některé aplikace, že jo. Stojí prostě za prd. No jinak. Určitě budete mít otázku, jako k čemu bude Linux, když tam bez tak proto nejsou skoro žádný programy, je všechno dělaný pro Windows. No, mohl bych vám oponovat, že to není pravda, že prostě většina aplikací, co jsou pro Windows, tak jmenují se sice jinak, ale umíjou to nějaké aplikace i pro Linux. Jo. A oponovat vám nebudu, ale mějte si svoji pravdu. Já mám totiž tady takový emulátorek. Jo. To je dobrý, jo, prostě. To je prostě dobrý, to je dobrá píčovina. Může vám tam udělat tady, když je prší, jo, ale já jsem fakt nechtěl, že prší, no. Jo, jakož jsem si aktualizoval naposled Vine, což je vlastně aplikace, která umožňuje vlastně hraní Windowsáckých aplikací po Linuxem, jo. A je to postupná aktualizovaná verze. Co to dělá aktualizace? Jsem ještě neaktualizoval nastavení. No to je jedno, já prostě mám, jo, tady se můžeme spustit, udělat se zástupce tady, který vlastně už bla, vidíte? Vytvoří ten skript, tady je to, takže to ani nemusím spouštět. Já bych to chtěl spíš někde aktualizovat, no to je jedno, ano. Jo, a Darkstar One je klasická prostě střídečka pro Windows. A když tady pokakám, tak jsem to spustil, jak kdybych měl Windows. Je celý. Mohl bych to zkusit, protože mě zajímalo, jak to nahraje. Protože tady ten program na to nahrávání mám nainstalovaný taky, jo, asi 10 sekund, před 10 sekundami jsem ho rozchodil. Jo, no, ono se právě teďka aktualizuje, no, tak chvilku počkáme, až se aktualizuje, já ti budu vám ukázat. Už nic, už vám nic neukážu, už se spouští. Já si naliju zatím čaj. No vidíte, ta hra ani neví, že jsem na Linuxu normálně. Je to dobrý, prostě třeba když chcete hrát třeba s lidmi po síti, tak normálně jak nainstalujete síť a jedete, že jo, no. A nebo hodně uživatelů řeší právě tady to, aby nemuseli instalovat taky krávoviny prostě, že když jim něco nejde na Linuxech, tak si dělají 2 operační systémy, že při zapnutí počítače si prostě vyberou, jestli chcou Windows nebo Linux a na základě toho vlastně fungujou, že tam mají 2 operační systémy. Víte? A jak to krásně valí. Tada! Tak, já doufám, že se vám moje krásná malá ukázka Linuxu líbila. A že to tak nějak, no nemá to nikdo, no. Máte pravdu, nikdo to nepoužívá. Protože jsou lidi hloupí, konzumní a tak používají Windows. Jak? Linuxu zdár.